Myslivci v Kravařích si užili velkou slávu. Máme třetí svatohubeckou mši na počest patronů všech myslivců a k uctění stvořitele této země, tohoto přírodního chrámu, abychom si uvědomili, v čem žijeme. Hojná účast byla nejen ze strany místních myslivců, ale i široké veřejnosti. Myslivecké sdružení je v Kravařích velmi početné a dokazuje, že tradice tohoto spolku je dlouholetá a není to jen o lovu, ale také o poděkování a úctě k přírodě. Je pěkné, že přišlo tolik lidí. Já myslím, že už se to v Kravařích vžilo, že se tady tato svatohubertská vše koná. Je moc dobře, že myslivci nejenom chodí lovit a starat se o přírodu, ale také jsou schopni přijít, poděkovat Pánu Bohu za to, že můžeme tady na zemi žít, že ji můžeme spravovat a že můžeme dělat vše dobré pro zvěř, pro přírodu. Sloužena byla slavnostní mše, kde všichni měli možnost poděkovat za boží ochranu. Já mám obrovskou radost, že se podařilo vlastně myslivcům připravit už třetí mši v pořadí a jak se říká, od trojky začíná tradice. Já doufám a pevně věřím v to, že to nevzdají, protože přece jenom ta organizace je docela hodně náročná a že v téhle té krásné tradici budou pokračovat. Právě myslivci se shromáždili před oltářem a za zvuků trubek byli oceněni odznakem s obrázkem patrona všech myslivců svatého Huberta. Vše doladila také krásná výzdoba z vůní lesa. Kytičku však obdržela také starostka města za podporu spolku. Myslím si, že je to také velmi dobrá akce, kdy prezentují myslivci svoje tradice na veřejnost a u této příležitosti můžou lidé veřejnost slyšet troubení myslivecké, které doprovází vždycky svatohubertskou mši a to je moc hezké. Takže jsem moc rád, že myslivci tady propagují tuto jednu z našich tradičních akcí a to je svatohubertská mše svatá. Svatohubertská mše opět splnila, co měla, a pro myslivce to byl krásný sváteční den. To chtěl bych poděkovat mysliveckým sdružením z Koutu, mysliveckým sdružením z Velkých Hoštic a paní starostce a všem lidem, kteří se podíleli na průběhu, na zdarném průběhu této akce. Z Kravař Markéta Plačková.